Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Krásný čtvrteční podvečer, milí harendáci, je tady po týdnu opět vaše oblíbená Harenda Live s živými kapelami ve studiu 1 Českého rozhlasu Ostrava. Pokud vám nestačí pouze zvuk, tak samozřejmě přejděte ke svým počítačům, nalaďte si YouTube kanál Českého rozhlasu Ostrava, tam nás i uvidíte. A kdo dnes přijal pozvání, je tady Vašek Pfeiffer a jeho Akustrio. Muzikanti jsou připraveni, nalazeni a my si dáme hned první písničku a ta se jmenuje Hrabovské rybníky. Plavala hrabová, rodná má dědina. Jak slípka divoká na vodě rybníku. Zdaleka svítila stříbrná hladina. Nad ní se vznášely myšlenky poutníků. Nad ní se vznášely myšlenky poutníků. Jsou rybníky, nezní tu racka smích. Do hlíny hnědavé rádlo se zarývá. Jen duby staleté šumí dál na hrázích. V duši mé chvěje se hlubina zářivá. V duši mé chvěje se hlubina zářivá. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu Live, dneska s kapelou Akustrio Václava Pfeiffera. Zdravím ještě jednou kapelu. Ahoj. Vašku, ty jsi docela často hostem tady našeho studia 1. Naposledy to jsou tak, myslím, 2-3 roky, co jsi tady hrál, když jsi slavil 10 let na scéně. To už je tak dávno. Je to možné, ale měl jsi tady možná některé stejné muzikanty, některé jiné. Pojď si představit své trio. Tak my jsme konečně trio. Jak jsme to byli minule, tak nás bylo 5. Takže Peťa Žoch je stálice a Lili Letová je tady naše nová tvář, která nás přišla tak trošku oživit se svým klavírem. Protože já jsem zháněl pořád akordeon nebo harmoniku nebo něco podobného a nakonec jsme zvolili klavír a udělali jsme dobře. A navíc je to fajn vozit sebou krásnou dámu. Ano, nemusíme platit pokuty, když nás chytnou policajti. Vašku, ty s tím ostravským rozhlasem máš takové jako, je docela historické vazby, tak pojď se pochlubit, který tvůj potomek to tady vlastně celé budoval skoro. No, on to byl předek. Předek, pardon. On to byl předek, ale vlastně my jsme spojeni s rozhlasem od úplných začátků. Myslím, že to byl rok, ať se nějak nespletu, 1923, kdy můj děda vlastně ve Svinově pomáhal zakládat Československý rozhlas tehdy, kdy byl první vysílání nějak. Pak se to stěhovali tady,
Babička tady byla hlasatelka, ale byla tu, myslím, jenom rok nebo dva, teď přesně nevím, před válkou. Pak během války tady nějak se vysílalo a pak už musela odejít. A jak se vzali s dědou, tak musela odejít z rozhlasu, protože tehdy nesměli být manželé zaměstnání v rozhlase, tak děda zůstal tady vlastně až do důchodu, do roku 1976 tady dělal jako hlavní technik. No a teď tady pokračuješ ty se svojí kapelou. No. Dneska večer, no a my si dáme další písničku. Ta mimochodem, ta, která dozněla, Hrabovské rybníky, tak ta byla v podstatě s hudebněnou básní Viléma Závady. Jak jsi na něj došel? No, já jsem se přiženil do obce Hrabova a místní dneska už kamarádi a všichni pořád mě přesvědčovali, že Vilém Závada se tam rodil, Hrabové, je rodák. Tak pořád mě, do mě pořád vlastně hučili nějakou jeho báseň s hudebním a přímo tady ty Hrabovské rybníky. A mě to pořád nějak nešlo. Já jsem si nedovedl najít jako nějakou takovou tu vlnu, na které by to bylo. A myslím, že před rokem, no, před tak nějak rok a půl, mě to nějak napadlo a už... A celkem myslím, že se mi to povedlo, protože se to všem celkem líbí, no. Dobrá, teď si dáme něco, co je vyloženě ze tvé autorské dílny. Jmenuje se to Hlavně nemlčet. Šeří černou oblohou do mračna, může být před večeří, mlčíme z čisté jasna. Všichni ustolujíme, na zem klidně nadrobíme, však on už pak někdo vstane, to teď neřešíme. Promluvte hezky nahlas, lépe mluvit než lichlastat, odpovědi dobře skryté a teď pohem. Blahobyte. Pochopit smysl bytí a otázky kolem žití, všechno je tak jednoduché, infekce se šíří vzduchem. Promluvte všichni s námi, kdo mlčí, ten čistý není, ať cizí nebo známý. Nespoléhej na modlení, promluvme všichni, dejme tomu, pokořme utrpení, věrni jsme Bůh ví komu, kdo mlčí, ten čistý není, není. Slova krčí, potlačuje geny vlčí, v pralese osamění, bojí se obvinění. Polezda život v křeči, andělům za to vděčí, že ďábel ho nezlomí, nevidí mu do svědomí. Tak to na světě chodí, že i dobro peklo zrodí, na zemi se velmi pletou, odpověď zní jednou větou. Nebuďte jako oni, porcelánu tlustí sloni, tančící uleskle tyče, schovávající obličej, hej, hej. Promluvte všichni s námi, kdo mlčí, ten čistý není, ať cizí nebo známý, nespoléhej na modlení. Promluvme všichni, dejme tomu, pokořme utrpení, věrni jsme Bůh ví komu, kdo mlčí, ten čistý není, není.
čistý není. Promluvte všichni s námi, ať cizí nebo známí. Promluvme všichni, dejme tomu, pokořme utrpení, věrní jsme Bůh ví komu, kdo mlčí, ten čistý není, není. Čistý není. Čistý není. Posloucháte Harendu live na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. A dneska nám hraje Václav Pfeiffer a jeho Akustrio. Vašku, ty obyčejně sebou vozíš vícero hudebních nástrojů, ale jeden takový docela důležitý, se kterým tě mám spojeného tady dneska nemáš. Což je to? Nějaká změna stylu? No, změna stylu ani ne, ale zaprvé oni by tady museli sedět a nic by nedělali, když hrajou na heligonku, tak hraju sám. Už se tam nikdo nevleze, když ty hraješ na heligonku. Ono vleze, ale nebo chtějí, ale ten nástroj, třeba ten můj specificky, je rok 1938 narozen, ta heligonka, a už není přesné ladění. A když se k tomu přidají ty naše přesné nástroje, takže oni to potom vypadá, že já hraju falešně, tak radši hraju sám na tu heligonku. Jasně. Jak to vlastně funguje s aranžováním písniček? Protože jsou to, řekněme, prostě jednoduché písničky, které se dají zpívat jenom s kytarou. Jak to děláte? Ty rozdáš muzikantům party, anebo jim dáš úplně volnou ruku, ať si hrají, jak na to mají chuť? No, ono to původně teda, když jsem začínal, tak jsem hrával sám s kytarou, takže jsem to psal pro kytaru vždycky. Pak jsme zašli hrát s Peťou a vlastně s jeho ženou, s violončelem, a Peťa se snažil teda dělat ty aranže i pro čelo. Já takovou tu představu mám vždycky a my se ani tak nějak nehádáme, my prosazujeme takovou tu jednoduchou linku zatím teda, protože Peťa už teď má nápady na tom novém CD. Takže ono to vlastně vzniklo tak, že děláme to, a my jsme hodně hráli. Fakt jako byly doby, to určitě pamatuješ taky, kdy se hrávalo strašně moc proti tomu, co je teď. A my jsme to tak za pochodu. Vždycky jsme někde prostě něco přidali, něco ubrali. Ono se to tak, my jsme moc neskoušeli, my jsme pořád hráli. Takže to se nějak utřepalo za chodu. Stane se, že některé písničky si v podstatě vymyslíš nebo tě napadnou a už víš, že budou pro tu heligonku, anebo že budeš radši hrát na kytaru, anebo tomu necháš volný průběh a třeba to i prohazuješ? No, já jsem se tady o tom zrovna jsem přemýšlel, když jsme se bavili tehdy, ještě jak mě Jarek Nohavica seznámil s tím nástrojem, že spousta písní, která byla dělána pro kytaru, tak se pak hodila víc pro heligonku. A některé zase, které byly heligonkové, když se pak dali na kytaru, tak to vypadalo jinak, ale u mě to tak není. A když jsem to dělal, tak vždycky jsem věděl, že to bude heligonka, protože ty moje písně heligonkové jsou takové hospodské vyloženě. Takže tam věděl jsem, že tam není jiná cesta. Jasně, heligonka. Jsou rozjuchané a ano, stačí. Ano. Možná ten hudební nástroj, který by to mohl doplnit, jsou ty prázdné sklenice od piva nebo poloplné, které by tomu udělali ještě tu správnou atmosféru. Někdy lítají, no, když se nedaří. Dobře, tak pojďme si zahrát další písničku, respektive dvě, na nás čekají teďka. Ta první se jmenuje Gigolová zpověď, to jsem zvědavý, a ta další Hrdá Ostrava, jak jinak, že jo. Akustrio Václava Pfeiffera. Postele rozestlané, vstáváme společně, snídaní jíme, duševní souznění my dva neřešíme. Nádherné ráno po těžké noci, já litr vína a ty jen deci, věkový rozdíl.
to není trapné, tak je ti trochu víc, teď jim však sklapne. Až uvidí veliký domeček, zahrádku u lesa, traktůrek v garáži a zlatá nebesa, Mercedes, bazének, golfové hřiště, konto u komerčky, co koupíš příště, sauničku v přízemí a vlastní letadlo, vrtulník bodl by včera tě napadlo, pusinku na líčko, za to ti dám tohleto políčko, ořu si sám. Musím být velice opatrný, i stará růže má ostré trny. Musím být pozorný a nedělat chyby, splnit i vše, co chce, co se jí líbí. Společná výročí slavíme rádi, upřímně přejí nám všichni kamarádi. Na jeden velký sen nezapomínám, Ferrari budu chtít k mým dvacetinám. A k tomu veliký domeček, zahrádku u lesa, traktůrek v garáži a zlatá nebesa, Mercedes, bazének, golfové hřiště, konto u komerčky, co koupíš příště, sauničku v přízemí a vlastní letadlo, vrtulník bodl by včera tě napadlo, pusinku na líčko, za to ti dám tohleto políčko, zořu si sám, úplně sám, docela sám, dokud na to mám. Tebná být nemusíš, Ostravo hrdá, blízká se na lepší časy. Černá a omšelá povaha tvrdá, málo kdo vzpomene asi, jak po celá staletí v krvi a potu buduješ království pravé, své děti navzdory těžkému životu nepředhodíš do vědravé. Tak se rodí ostravský den, tak se rodí náš sen. Tak to chodí v Ostravě jen, kde se rodí náš sen. A když se ulice rozzáří barvami, milenci s muzikou splynou, u řeky za deště pak mezi kapkami poznají Ostravu jinou. Město už netone v prachu a popelu, klidně se z plných plic, jak někde v útrobí drahého hotelu nadechnem a můžem říct. Tak se rodí ostravský den, tak se rodí náš sen. Tak to chodí v Ostravě jen, kde se rodí náš sen. Thank you.
Posloucháte Český rozhlas Ostrava a ze studia 1 vám hraje Vašek Pfeiffer a jeho Akustrio. Dohrála písnička Hrdá Ostrava. Vašku, seš rodilý Ostravák nebo si náplava? Ne, já jsem se narodil v Ostravě. Vypadá to, že i umřu v Ostravě. Takže celý život Ostrava. Máš to tady rád, zkrátka. Ano. Já úplně přesně nevím, hraješ už jako od jak živa, jako malý kluk, už si brnkal a už si někde hrával s nějakýma kapelama, anebo ti to chytlo až později? No tak právě to je, až mě to mrzí, že jsem začal hodně pozdě. Já jsem jako děcko samozřejmě, jsem dostal kytaru první snad až v 15 letech, ačkoliv jsem ji chtěl od 6. Ale nějak se to ke mně nedostalo, takže jsem brnkal takové ty olympiky a to na 3 akordy, což mi zůstalo vlastně dodnes. Tak to jsme hráli tak jenom na čundrech a tak, ale vůbec jsem se nevěnoval ničemu. A dokonce jsme měli doma harmoniku, na ní hrála moje mamka, ale pak toho taky nechala, tak já jsem se naučil na to včelky, čtveráky, to bylo všechno. A pak v roce 2008, myslím, nebo 2007, jsem si koupil heligonku v bazaru a vlastně tam mě to chytlo. A díky Jarkovi Novavicovi, který mě do toho vlastně, jak se říká, naučil mě chápat ten nástroj, protože já jsem to chtěl prodat, já jsem říkal, na heligonku se nikdy nenaučím. Ale tak nějak jsem to pochopil a pak, když jsem hrával na tu heligonku a už jsme začínali ty hospody, tak ono to zase nudilo lidi, když někde půl hodiny hraješ na heligonku, tak jsem říkal, musím to proložit kytarou. Tak jsem se naučil vlastně těch pár akordů, co mi zůstalo na doteď, tak to hraju pořád. A teď už vlastně převažuje ta kytara. A myslím v roce 2014, nebo tak jak to bylo, tak jsme se s Peťou dali dohromady a už od té doby jede akustriu a už sám nehraju. Píšeš písničky, vydáváš alba, respektive máš vůbec chuť jakoby dělat nějaká ucelená alba, anebo to je tak, že prostě napíšeš písničku 2-3 a přidáš ji do repertoáru a hraješ ji, nebo ji případně natočíš a už nemáš vůbec jako ambice vydat jako tak, teď Vašek 2020, prostě teď to tady prostě rozdám. No ono, co si budeme nalhávat, CDčko je pěkná věc, samozřejmě už jedno máme a teď právě budeme natáčet druhé, ale že bych dělal vyloženě písničky, že tohle bude na CDčku nebo tohle nebude, tak to ne. Já, no, trošičku teď jsem zalhal, protože mám takový soubor písní a tam se právě hodně váže ta heligonka, kdy to teď budu nahrávat, jmenuje se to pracovní název Hloupé písně pro chytré lidi, kde to jsou fakt písničky na 3 akordy a takové něco jak byla ta gigolova svatba, nebo jak mám kocura, jestli si to všichni znají, takže takové ty písničky hodně jednoduché, tak ty chci nahrát právě teď a dát to volně ke stažení na web, ale chystáme CDčko, kde budou třeba Hrdá Ostrava, nebo Píseň takhle ne, a takové ty budou na tom novém CDčku, který jsme se rozhodli, že uděláme druhé. Ale jinak ty ambice už moc, já to nechám spíš těm mladým, já chci i poslouchat pěkné písničky. Jo, takže jasně. Nechávám to radši těm druhým, ať to napíšou. No a kdyby posluchači měli zájem o nějaký koncert, třeba v dohledné době někdy teďka v únoru? No, my hrajeme v únoru. My jsme měli, nebudu vypravit, kolik koncertů nám zrušili, nebudu to fakt vypravit, protože to mám ještě teď osypky, co nám všechno se zrušilo, takže ani dopředu nějak, myslím, máme tam 2 nebo 3 na léto, co máme slíbené, co se zrušili, nějaké obecní slavnosti, ale jinak, abych ti řekl pravdu, tak absolutní nechuť nebo nechutenství úplně vůči tomu něco organizovat nebo něco plánovat dopředu, protože to, co se stalo tady v té kultuře, to je neskutečné, to opravdu nemá období nikde, takže nemáme naplánováno nic, jedeme ze dne na den a z hodiny na hodinu. Nebudem to komentovat, raději si zahrajeme tady v Českém rozhlase Ostrava v Harendě Live, protože před námi je poslední písnička dnešního podvečera, ta se jmenuje Takhle ne, zahrají Václav Pfeiffer a Akustrio, no a milí harendějáci, já se s vámi loučím pro tuto chvíli a příští týden u Harendy Live zase nashledanou. Hezký zbytek večera. Thank you.
Nemáme čas ani na snídani, spěcháme společně na směnu raní. Do práce, která dnes je a zítra třeba není. Doufáme, že si něco našetříme, kafíčko cukrem si osladíme. Na velké rozhazování se to těžko změní. A tak plujem lehonce nad hladinou, nemáme mnozí už šanci jinou. Do práce v sobotu jít i v neděli, takhle jsme to přece nechtěli. Letíme na brigádu uklízet kancelář ku příkladu, ať máme na boty, na školky, na živobytí. Život je opravdu hodně těžký, jednou se vezem, jindy jdem pěšky. Musíme všechno zvládat, víme, že není zbytí. A tak plujem lehonce nad hladinou, nemáme mnozí už šanci jinou. Do práce v sobotu jít i v neděli, takhle jsme to přece nechtěli. Chtěli jsme se všichni mít jenom líp, za velkou svobodu chtěli se být. Místo nás raději poslali jsme tam ty druhé. Doma pak z teploučka v televizi sledujem osudy jen rodin cizí. Dotknou se nás či ne, my žijem s tím dluhem. A tak plujem lehonce nad hladinou, nemáme mnozí už šanci jinou. Do práce v sobotu jít i v neděli, takhle jsme to přece nechtěli. Nechtěli.